Ahoj, tady je Štěpán ze Síly pro život a já mám pro vás dneska další video o kopřivě. Chtěl bych vám ukázat a povědět, co z kopřivy sbíráme, protože jak víte, tak nás vlastně doprovází skrz celý rok, ale samozřejmě jak roste, tak ne v té samé podobě. A jsou okolo toho hodně diskuze, jestli tedy obsahuje dusičnany, neobsahuje dusičnany, jak je to s kyselinou šťavelovou a tak dále. Prostě už jsme o tom natočili několik videí a v tomhle tom videu bych vám chtěl ukázat to, jak je to teďka v létě. Na jaře už vám to teď ukázat nemůžu, ale jakmile se kopřiva začne probouzet, začne rašit, tak už ten moment vlastně můžete začít sbírat. Tak a teď se půjdeme podívat na to, jak to vypadá v létě. Tak, takhle vypadá kopřiva, když už je vzrostlá, nese na sobě spoustu semínek, na která se také už těšíme. A tuhle tu kopřivu, tyhle ty listy už vlastně nepoužíváme na výrobu smoothie nebo prostě do salátů, do špenátů. Je to i z toho důvodu, že už jsou prostě ty listy tvrdé, mají na sobě takové různé puntíky, tečky, prostě stopy toho stáří té rostliny. Kopřiva je samozřejmě bylina, která roste na dusičnatých půdách, ale jak jsme se dozvěděli a i dočetli, tak vlastně nic z těchto jedů, z těchto látek do sebe nepřebírá. Takže je to informace, prostě, kterou jsme opravdu dlouho hledali, protože víme samozřejmě, že to vzbuzuje jakýsi obavy, ale pokud chcete si být opravdu jistí, že v tom zeleným nejsou žádné takovéhle látky, tak se pojďme podívat na další formu kopřivy, která je i teďka na konci srpna k nalezení. Tak i zde je vidět kopřiva, která na sobě nemá žádná semena, je to prostě mladý výhonek a ten je podle mě absolutně bezproblematický a je prostě k dispozici celý rok, protože my když tu kopřivu vlastně posekáme nebo ji pravidelně stříháme těsně u země, tak ona pořád obráží a tvoří prostě mladé, čerstvé, křehké rostliny. Takže i takovouhle kopřivu můžete najít prostě v průběhu léta, která je velmi podobná té jarní. A dá se prostě konzumovat úplně bez problémů. Tak to je vlastně všechno, co jsem vám dneska chtěl sdělit, abych to zrekapituloval. Na jaře máte k dispozici mnoho těch jarních čerstvých výhonků. Potom, jak ta kopřiva v průběhu roku roste, tak už se těšíme jenom potom na ty semínka. A nebo potom během roku, když vlastně máte nějaké místo, které pravidelně sklízíte, tak tam najdete vždycky nějaké čerstvé výhonky, prostě, které ty kořeny stále produkují. A ty jsou prostě vhodné během celého roku. Jak už jsem zmínil, u té vzrostlé rostliny a v souvislosti s těmi dusičnany nebo látkami, kopřiva je opravdu jedna z mála bylin, které když někde vyrostou a vyrostou třeba na nějakém znečištěném místě, tak tyto škodliviny v sobě neukládá, naopak prostě je schopná je transformovat a tu půdu tak čistit, aniž by prostě je v sobě ukládala. Takže nemějte obavy z kopřivy, konzumujte to, na co máte chuť. Jedinou věc, kterou bych nedoporučoval, jestli chcete jít opravdu najisto, tak prostě nepoužívejte ty listy z těch vzrostlých velkých bylin. Počkejte si na mladé výhonky, které získáte tím, že posekáte nějaké místo, kde ta kopřiva stejně roste. Ona obrazí zase dál. Dobrá, tak mějte se pěkně a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj.